to uslyšíš po 1001. Jak mě v 10 letech po smrti obou rodičů poslali poručníci do Paříže a já tam nakonec zůstal 20 let. Její manžel je bohatec, nechá se od ní zcela ovládat. Ale mezi námi, tihle ti doktoři od medicíny sami nevědí, co packají. No víte, pane Rasi, stejně myslím, že vám to pomyšlení na cesty dělá starosti, když vy nejste zvyklí, což je ztratit z dohledu bány našeho chrámu. Ligure, jestli mě neudrží při naději nějaký plán, já se utrápím, tak je to tak. Já když vidím, že mi kynou jenom vyhlídky na smrt, já se chytnu nakonec jakéhokoliv plánu. Co se toho týče, dám teda na tebe, jo? No počkej, co se týče jeho znalostí, to nech zas na mě, jen co si ho vezmu na paška, protože mě kamaráde, kočku v pytli neprodám. No tak, jestliže tomu tak není, tak buďte ujištěn, že my vám najdeme nějaký lék. No. A nebyl by nějaký jiný lék než lázně, víte? Protože mě se do té štrapáce moc nechce a žena, ta by taky nerada z Florencie. No. Co mají za lube? A kam tím podfukem míří? Ale tuhle jde doktor. Smočí. Chromské dílo! Kopně to mi rozebrát! Že chytrá hlavička si ze dvou zel vybere to menší. No. Víte, otče, já si myslím, že dobrá věc se pozná podle toho, že udělá dobře moc lidem a že se po ní moc lidí cítí moc dobře. Záleží na tom, aby drželi jazyk za zuby stejně tak jako mě. Děj se, co děj. Napněte uši! Slyším loutnu! A ty jsi dneska nějaká rozpálená, co? No a včera jsi vypadal jako v posledním tažení. No za to mohu děkovat jenom vám. No. Dneska budou on a tady Ligur obě dva s námi. Rozhodně. A víš ty, co Lukrecie? Já jim dám klíče od světničky, co máme dole. Dole, v přízemí pod podloubím, protože oni nemají ženy v domě.